Ahoj, tady Helixno a dneska vám ukážu, jak vypadá klasický den nuba. Docela myslím si, že to bude hodně zajímavý. A taky vám dneska ukážu, co dělá nub, když se nudí. Dneska vám prostě ukážu 5 věcí, co dělá nub, když se nudí. Já si myslím, že to dneska bude hrozně moc zajímavý, protože kdo z vás ví, co dělá nub prostě jen tak každý den, jo? Kdo to ví, nikdo si myslím. A dneska taky zároveň vám ukážu teda, co dělá, když se nudí, protože to je fakt hrozně zajímavý a myslím si, že to je hrozně k smíchu. Takže ještě tady si vezmu nějaký docela pěkný věci a hnedka takhle zaběhnu za tím nubákem. A myslím si, že tam je teda. Doufám, že tam je, pokud teda ne, tak to bude docela problém, ale jo, je tam naštěstí dobrý. Jsem se docela lekl, že tam nebude. Takže já mu takhle půjdu zaklepat na tyhle dveře a budu doufat, že mi otevře, že nebude nějaký zlej, jo. Takže dneska doufám, že bude mít dobrou náladu. Nubáku, pojď sem. Tady jsem, nube. Hej, nube, jsi tady? Otevři mi, nube. Nube. Prosím tě. Ty, nube, ty jsi najednou úplně vypnul a pak se zase probral, co to bylo jako? Tak jo, můžeš teda vstoupit dovnitř? No, může. Tak jo, nube, dneska jsem se tě prostě chtěl zeptat, jestli bys mi neukázal tvůj klasický den jako nubák, nube, co ty na to? Jako takhle klasický den? No, co jakoby děláš tak jako každý den, já si myslím, že to je docela zajímavý, a prostě... Já to chci hrozně vidět, protože já jsem si říkal jako, dobře. Co tady jako každý den jakoby děláš, protože tady musí být hrozná nuda, ne, nube? No tak mi řekni jako takový tvůj klasický den, když se prostě ráno, nube, představ si, že se prostě ráno tady probudíš, tady se prostě zbudíš v téhle posteli a co hnedka tak jako půjdeš dělat, nube? No, když se tady zbudím, já většinou jsem na zemi, já jsem v posteli, já jsem v bahně tady, že jo, klasicky, takhle, tady máme takový bahínko nahoře, to nevadí. Nube, já si říkám, že tady tuhle díru tady máš hrozně dlouho, proč ji jako neopravíš? Nemám zapotřebí taky. Nepotřebuješ to, jo, dobře, no, tyjo. No, takže když se zbudím většinou, tak si udělat nějaký chlebík. Nějaký chlebík. To je jediná věc, kterou umím pect. Nube, a když na to tak koukám, tyjo, ty tady máš úplně hrozně moc tady tyhle pecí a proč jich tady máš tolik? Jo, protože všechny nefungují a vždycky se jedna rozbije, tak použiju další. Jo, tyjo, ty už jich tady máš docela dost, koukám na to, tyjo, máš tady nějaký čestky. Což je docela dost čestek, které tady máš, ale já bych asi takhle nemohl být naházený, prostě tady jedna čestka, tady druhá čestka. Ne, to právě já v tom mám systém, že? Jo, aha, takhle ty to máš takhle promyšlený, jo? Jo. Tak jo, nube, teda. Hodím, že jo, klasický hlínu pod tu pec, aby mě to tady nezapálilo se. No, pak tam dám kus dřeva a dám to obilí a vypeču z toho takový chlebík, který je hodně tvrdý a černý, ale je dobrý. No, nube, já jsem si právě všiml, že ty prostě nejíš nic jiného než ty chleby, takže... Takovýhle chlebík, jo. Nube, ty totiž nic jiného neumíš, co? No, a teda lidi, ještě předtím teda, než si ukážeme, co dělá nub, když se nudí, tak rozhodně hnedka teďka běžte dát like na tohle video, když dáte 2500 lajků, tak tohle nubáka nějak vyprankuju zase a bude to hrozná sranda. A taky rozhodně běžte dát odběr se zvončkem, protože to je úplně extrémně důležitý, protože za chvilku nube budeme mít kolik odběratelů? 15 000. Přesně tak, nube, takže pokud ještě nemáš ten odběr se zvončkem, tak ho rozhodně dej, nebo toho nubáka tady hnedka teďka zabiju. Takže... Doufám, že si už dal ten odběr s zvončkem. No a nube, pojď mi teda ukázat, co děláš, když se tak jakože nudíš. A když se jakože nudím a třeba potřebuju si říkat, no, že třeba se nudím a potřebuje si něco postavit a mám chuť něco postavit. No tak jdu takhle tady na palouček, tady. A co tady děláš, nube? A chci si něco postavit. Třeba nějaký takovouhle děvoru. Tunílek, jo, a tam si lehnu a vyspím se tam třeba. Jo, takže když na to tak koukám, tak prostě ty hrozně rád takhle stavíš z hlíny. Jo, takovýhle věcičky, jako dívej, takhle třeba. No jako, mě by to asi úplně nebavilo stavět z hlíny, protože mi hlína přijde hrozně taková hliněná prostě. Mně se prostě hlína nelíbí, takže... Ne, to nejistí, právě. Ale nube, možná chápu, že prostě se ti líbí, jo. A takhle si prostě stavíš domečky, že? Jo. Ukaž mi, nube, jak si pořádně takhle postavíš nějaký dům. A když... No, už ho stavím, že? A když o tom tak přemýšlím, nube, tak ty si postavil úplně takhle úplně obrovský dům. Jak dlouho ti to trvalo vůbec? No, tady ten přímo. Hodně dlouho. No, koukám na to, ty máš to fakt hodně velký. A to padlo skoro celý pole hlíny. A musel tady asi kopat hlínu všude, že? No, právě. Takže lidi, jako první věc, co dělá nub, když se prostě nudí, tak jak si můžete všimnout, tak si prostě takhle staví hliněný domečky. Já si myslím, že to je prostě úplně klasický a mě vůbec mě to nepřekvapuje, protože já když prostě spím tamhle doma, tak vždycky vidím, jak tady nub něco staví, takový prostě úplně nějaký hliněný dvoupatrový domky a je to docela vtipný se na to vždycky koukat. Takže nube, jo, tak tohle děláš, když se nudíš. No a teda lidi, jako druhou věc, co dělá nubák, když se nudí, tak je co, nube? Když se nudím, jako druhou věc, co dělá? Tak je, že jdu těžit hlínu, protože mi často dochází. Jo, že jdeš těžit hlínu, nube. No tak víš co, nube, tak tady máš tady tuhle lopatu. Koukej na to. A tady ti prostě takhle daruji. Děkuji. Protože když říkáš, že prostě rád těžíš hlínu, tak tady prostě máš tuhle lopatu a myslím si, že... A já řeknu, kde se úplně nejvíc těží hlína.
Jo, dobře. Hlína tady. To je taky udalý, tam je nejměkčí hezky. Tady přímo těžíš hlínu. Ne, tady. Tady je hezky měkal, to je Nube, ty se tady už vidíš, že asi hodně hlíny, co? Jo. Dobře, no. Jo, takhle těžím hlínu. No a pak se vždycky zase rád použiju. No a když prostě natěžíš tu hlínu, Nube, tak ty si pak jdeš stavět hnedka ty domečky, že? No. Protože já tě vždycky vidím, jak tam prostě furt něco stavíš a já jsem si vždycky říkal, tyjo, co tam tak můžeš furt stavět a už to asi chápu, Nube. Prostě tebe baví stavět takhle hliněný domečky. Takže lidi, jako třetí věc, co Nub dělá, když se prostě nudí, tak Nube, řekni nám, co děláš jako třetí věc. Jako když se nudím hodně, tak se snažím dělat nějaký hliněný nástroje a zatím se mi to ještě nepodařilo. Jo, hliněný nástroje, Nube? Jo, já totiž neumím nic kraftit a zkouším aspoň hliněný nástroje dělat, protože vím, že to určitě je lepší. Cože, ty fakt děláš hliněný nástroje, Nuba? Jo. Ale to by se to ještě nepovedlo, ne? No, já to zkouším dávat tu hlínu na ten crafting table, prostě jakoby všechny bloky a myslím si, že to třeba vznikne krumpán. Tak jo teda lidi, jak můžete slyšet, tak prostě Nub se furt pokouší dělat nějaký hliněný nástroje a já mám takový pocit, že bych mu mohl někdy pomoct, Nube, já ti pomůžu někdy vycraftit nějaký. Dobře, tak já, to by bylo nejlepší. Ale Nube, nevím, jestli to dá úplně vycraftit hliněný nástroj. No určitě to jde nějak. Takže jo, takže dobrý, když se nudíš, tak prostě takhle kraftíš hliněný nástroj, který ti stejně nejdou vycraftit, dobře no. Takže lidi, jako ta čtvrtá věc je, která Nube? Další věc, kterou dělám, jako poslední, když se nudím, tak je, že jdu třeba takhle k někomu dál hezky, neohlášený, že? No a někdy ke mně jdeš, že? Vždycky vykrást diamanty hlavně, že, Nuba? No, diamanty, aby bych pak mohl koupit líny, že? Takhle přijdu, podívám, že to mám v šestce, takhle třeba vidím tady diamanty, tak si je vezmu, že jo? Jo, tak tohle ty děláš, Nube, to si jde mi děláš srandu? Takhle, tady jsou další, tak. A to děláš i mě, že? Ne, vůbec, Nube, hlavně, že mě vždycky mizí ty diamanty, že? Tak, tady si hledá, tady je tolik diamant, to bude hlíny. Jo, takhle ty hledáš tu hlínu, Nube, jo, jasný. Ne, já už těžím, jo, těžím. Takže takhle prostě kradeš diamanty a pak to předěláš na hlínu, je mi to jasný, Nubáku, je mi to jasný. No, a ještě ti ukážu právě místo, kde to chodím předělávat na tu hlínu, tady to prostě takový jeden Nubák, Nub 1245, bere právě diamanty. A pak, a nevím, co s nima dělá, ale kupuje hlínu, jakoby. Počkej, ty myslíš toho Nuba 1245, který bydlí přímo tady vedle tebe? Ne, ten je zlej, to úplně nesnáším, fuj. Nube, a mě vlastně dneska napadlo, že bychom se k němu mohli kouknout. Protože jsme tam docela dlouho nebyli, takže si myslím, že by to bylo docela zajímavý, že? No, a pak ještě ukážu, kde prodávám tu hlínu. Prodávám ty diamanty teda. No tak Nube, to mě teda fakt hodně zajímá, takže pojďme to ukázat, Nube. No, takže tu hlínu právě chodím kupovat tady. Jo, tamhle vzadu něco je, Nube, co to tam je? Jo, tam právě si jde ten Nube 1245, který kupuje ty diamanty za to. Jo, takhle jo. Takže tam je prostě nějaký takový týpek a ty od něj takhle vždycky mu dáš nějaký diamanty a on ti na to dá hlínu, že? Jo, pojď si tam řečíš, pojď se mají podívat. Nube, a ty si neuvědomuješ, že tě docela okrádá? Neokrádá, to je strašně výhodný, protože hlína je nejlepší, že jo? Prodes hlíny u Nube 1, 2, 3, 4, 5, no Nube, tyjo, to asi úplně nezní moc, no dobře, no. Tak jo, tady máš... To je nejlepší obchod, já nejde, není právě. A tady máš teda tu hlínu, jo? Jo. A počkej, tam taky se dokoukám, že nějaký hliněný dům, dívej, tam vzadu. Jo, to jsem si stavěl, já. To jsi stavěl, ty, jo, to jsem vlastně viděl, že tam byl ty. No dobře, no. No a teda Nube, řekni nám, co jako posledního děláš, když se nudíš. A jako posledního, co dělám, když se nudím, tak se snažím vždycky si vykopat nějakou hezkou postel, abych se pohodlně vyspal, protože není hezky na posteli. A takhle, jo, dobře. Jo, já jsem si vlastně všiml, že ty vlastně vůbec nespíš ve vlastní posteli, ale radši spíš tady v nějaké hlíně, že? V nějakém blátu. Jo. No tak to mi je úplně jasný. Takhle ji přímo ukážu, jak si udělám tu postel nejradši. Takhle hezky, tak. A Nube, teďka si tam lehni, teďka si tam lehni. Takhle si tady ještě, a už tam spíš, a už tam spíš. Jo, počkej, zůstaň tam, Nubáku. Zůstaň tam. Já tě tady zakopu, Nube. Nube, já tě tam zakopu a už nemůžeš vylézt. Co pak děláš, Nube, co tady? Snažím se usnout. A Nube, víš o tom, že teďka nemůžeš vylézt? Ne. No, co pak? Ne, já tě odkopu takhle. No a víš, co mě ještě napadlo, Nube? Co když jsme si ještě koukli tady k tomuhle Nubákovi, který je tady přímo před náma, protože jsme u něj už docela dlouho nebyli a myslím si, že tam zase něco skrývá, protože on tady vždycky nějak projde a něco si ode mě vezme a vůbec se mě třeba nezeptá, takže já bych se tam radši chtěl podívat, Nube, co ty na to?
Můžeme tam podívat. Pojďme se tam mrknout, tyho kouky, že on to nemá nějak zabezpečený. Minule tady měl úplně hrozně moc sekuritáků. Já jsem asi zašli peníze na tu ochránku. No asi jo, tyjo. Takže, když se tam takhle podíváme. Nube, pojď za mnou, on tady má furt ten unlucky block. Hlavně Nube ho, neotevírej. Hlavně ho neotevírej. Ne, Nube, já jsem ti říkal, že ho neotevíráš. Co to je? Nube, já jsem ti říkal, že ho neotevíráš. Počkej, já teďka budu se zabít? Jo, dobrý. Ne, ty, cože, teďka z něho vypadal takový úplně silný skeleton. Nube, to není vůbec dobrý, on asi zabije. On asi zabije, Nube. Tak jo, Nube, už se mi ho teda povedlo zabít, což se mi docela povedlo. No a teďka, Nube, pojďme se mrknout tam dolů, co tam skrývá, protože mě to fakt hrozně moc zajímá. A my už jsme tady docela dlouho nebyli. Nube, kde on je? Kde je to? Kde to je? Co jim to není? Nube, počkat, ještě dole byl vlastně. Jeho vlastně někdo vykradl, nebo se přestěhoval možná. On se asi zase přestěhoval, Nube, koukej na jo, to. Jo, on se přestěhoval, určitě. No jasný, tak jo, no tak. To je dobře, že tady není. Jo, tady máte nějakou lávu, to vůbec nechápu proč. Pojď rychle takhle pryč. No a lidi. Tak, no, sakra, dobrý. No a lidi, no a jsme na konci videa. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud jo, zanechte odběr, zanechte like. No a zatím, čau. Čau.